Hej, čau lidé, vás vítám u nového videa ze hry World of Tanks, je tady tank T-43, takže po dlouhé době celkem video vyjde, hlavně z World of Tanks, dlouho nevyšlo. Je to na mapě Tundra a všimněte si toho matchmakingu s tímhle tím tankem, takový na matchmaking moc často nedostáváte. Já jsem tady takhle z začátku jsem se rozhodl, že pojedu sem, viděl jsem tam tu A43 naskoutěnou, tak už to nechám normálně. A je tam ta A43. A všimněte si, ty úplně katastrofální střela. Já nechápu, jak mohla netrefit, tenhle ten tank většinou trefí úplně všechno, ale v této bitvě jsem pár střel zkazil, no. Na konci už to bylo dělaný hlavně nervama, no. Já jsem viděl tam ten těžký tank, jak se na něj řídí zezadu. To toga. Ale kdybych tady teďka zůstal stát, tak jsem si ještě něco nastřílel, ale bohužel. Já jsem ho teďka chtěl obět, nedošlo mi, že tam vyjde ten tok a všechno se hned změní a bohužel už jsem si nic nenastřílel, no. Tady bych ho neviděl a než jsem tam pak z těch dvě, tak bylo po něm. Každopádně já jsem chtěl teďka vlastně to vykepovat, nebo ne, chtěl jsem naskoutit nějaký tanky, které tam budou vlastně v kepu. Tak. Povedlo se mi to úplně na jedničku, ještě líp než jsem čekal. Ještě štuk se tam objeví za chvíli, ano. Ale bohužel, já jsem tady byl se třema tankama, nebo ne bohužel, ale jako ta KVL musela teďka udělala neskutečnou chybu, že tam vjela. Já jsem jich to nechtěl nechat, tak jsem tady ještě jednu rychlou ránu. Přijměte si ty střely za pohybu. Na toho Crusadera to bylo geniální. Jack Panzer, já jsem mu zablokoval střelu na schvál, protože jsem chtěl pro jeho vlastní dobro, aby vlastně on na něj nestřílel, aby schránil sám sebe. Já už jsem věděl, že on je mrtvej, takže jsem se chtěl odsaď rychle dostat, ale bohužel teď jsem přišel o strašně zbytečných životů. Což je obrovská škoda, no. Ještě mi chtějí dělat další dvě rány. A já neměl věž teď, já na něj nemohl střílet. Omlouvám se, mám trochu kašel, takže to prosím omluvte. Crusader mi zatím utíkal trochu víc, než jsem potřeboval. Ale já už jsem neměl jak si opravit tu věž rozbitou. Teďka si všimněte ty střely na toho Crusadera, koupé. A Dink. Zezadu Crusader Dink, jo. Teďka ta druhá střela už naštěstí byla taková, jakou jsem potřeboval. Ale já tam nechtěl tu T29 nechat. Já chtěl jí pomoct a prostě vyhrát tuto bitvu. Já jsem ani nepotřeboval, aby ta T29 dorážela ty tanky, tak jak to teď dělá. Já jsem potřebovala, aby načínal ty tanky, abych já je měl na dvě, na jednu ránu. TVP naložil jsem mu, on absolutně nemá tušení, kdo do něj střílí. Už nás kepujou, což je špatný. Takže jsem mu dal rychle jednu a teďka bych si ho rád snížil na jednu ránu, aby byl. Ale bohužel mi to není není mi to dovolíno. Nechtěl jsem tady vypálit zbrkle. A já jsem chtěl jít bránit a vidím tam toho Cromwella, že tam jede, takže teďka jsem moc nevěděl popravdě, co mám dělat, no. Tak. Tam ten tok už to tam taky toho neudrží, ale Tigra mi snížil na jednu, na dvě rány, přesně tak, jak jsem potřeboval. Musela by být ta rána hodně podprůměrná, aby to nedal. A všimněte si, že ten náš Krombit je tam nezvládá. Takže já tam pojedu zas. Už prohláváme, bohužel, 10-12. A teď tady Cromwell dingli zezadu, ten Tiger. Což byl absolutní šok. Ale Cromwell naštěstí byl schopný resetnout tu základnu. A teď už je to na mě. Cromwell dal teď pátý kill, takže docela pěkný job. Ale uvidíte. Chtěl jsem sejmout toho Tigra 1, bohužel mi to nebylo umožněno. A teď jsme tady vyjeli. Všimněte si ta pomalá otáčivost. Teď jsem mohl kvůli tomu umřít, jo.
tu trém, jo. Ukroutit ho pro mě není zase takový problém, ale udělal jsem tady neskutečnou chybu. Já to teda teďka zpomalím, všimněte si, já myslím, že to ještě stihnu mu dát tu jednu ránu. Všimněte si, že on se pomalu se otáčí. Ale pozor, já, on tam bude dřív jak já. To nebude moc dobrý lidi, to bude fakt hodně těsný, já ještě pořád nabíjím. A jsem zvědavý, kam zalítla ta střela, že neprorazila. On vystřelil do věže, zbrkle. A neprorazil mě, takže to bylo moje jediné štěstí. Killnul jsem ho a bylo to 12-13, no. Tak, ale všechny tanky já mám relativně na ránu, krom toho Štuga, ale ten je z nich nejméně nebezpečný, takže bych potřeboval si ho dát na ránu. Teďka už to byly fakt neskutečný nervy. Já jsem se s tím Cromwellem vůbec nechtěl nějak na ničem domlouvat, já jsem myslel, že pojede za mnou, ale on prostě neměl zájem dál hrát, mi to přišlo, no. Ten Štuk 3, tak jsem si ho tamhle naskautil, naložil jsem mu a mám ho na ránu. Chtěl jsem ho zabít, ale bohužel mi to nebylo umožněno. A Tigr 1. Teďka jsem chtěl počkat, až zmizím a si tady dolů. Ale bohužel Štuk 3 mě naskautil a teď naštěstí mě netrefil. Nejdřív jsem tady chvilku čekal, že ta KV85 by mohla vyjet na mě, ale po chvilce už mi došlo, že nebo je tak blbé, aby na mě vyjel. Takže jsem se vydal já na něj. Nebo respektive já jsem počkal na spot toho Cromwellho, který tam naskoutil Tigra 1. A já jsem v tuhle tu chvíli viděl i tu KV85 naskoutěnou, takže jsem úplně jsem se přestal bát a prostě jsem se rozjel. Ta je úplně taky neskutečná škoda týhle tý střely. Tigr 1 tam je vidět. Ty bych rovnou zastavil a dával mu. Všimněte si. Bohužel už to nestihnu. Teď jsem to měl zkusit, no. Teď už pozdě. Vidíte, už to nestihnu. Akorát jsem se prozadil, ale ta střela letěla úplně přesně, takže ona by možná i trefila, kdybych to vystřelil nedoměřeně, ale nechtěl jsem nic riskovat. Spotnul jsem tady tu KV85, která naštěstí přišlo mi, že nemá čas, no. Přišlo mi, že nemá čas, ale já jsem si říkal, tyhle, asi nebude tak blbý, aby tady na mě vyjížděl, ne. Ale on evidentně ještě se netrefil, neskopil na mě dělo, to je přesně to, o čem jsem mluvil ve videí z KV1 S. Tigr 1 popravil Cromwella, bohužel. Já teď chtěl zajít někam, kde vlastně oni o mě nebudou vědět tolik, že to nebudou čekat. A tak jsem se tady vydal doprava, ale to nebyl úplně dobrý nápad, protože ten Tigr 1 od nich nebyl taky úplně hloupej. Tak já už jsem byl neuvěřitelně nervózní, rozklepaný jsem byl, všechno. A ten Tigr 1 teď vyjede. Já nechápu, jak to, že on mě byl schopný trefit, každopádně já jeho prostě nevím. Já jsem ho dingnul a to bylo velmi špatný, velmi špatný. A já jsem teďka odsaď chtěl nějak ujet. A oni jsou na mě dva, oni když to nějak dobře zahrajou, tak mě můžou v pohodě rozsekat. Ale můžou využít hlavně toho, že já mám rozbitou tu věž. Já jsem tušil, že tady ten Štuk 3 bude, ale bohužel mě naskautil. Což pro mě nebylo úplně dobrý. Teď nevím, co jsem tady dělal upřímně. Ten Tigr 1... Já jsem vystřelil jako první, on se leknul a vystřelil taky zbrkle. Teď jsem mohl být mrtvej už. Já jsem se nechtěl zakempit za tu skálu, dát mu jednu ránu, než přijede ještě a pak se schovat za nějakou mrtvolu a dát mu druhou, no. Ale jak to sehraju, on má ještě toho Štuga, který kdyby to zahrál trochu dřív, než jsem to já čekal, všimněte si, že tyjo, tohle bude fakt těsný. On se netrefil, naštěstí. A teď Tigr 1 mě mohl zabít, ale oba dva jsme se netrefili teďka.
Tak to prostě bývá, že když někdo vystřelí první, tak ten druhý se lekne a prostě automaticky vystřelí taky. Naše čtyřka už to viděla prostě špatně. Ale já jsem si pořád věřil, že tu hru vyhraju. Teď jsem se neuvěřitelně byl prostě nervózní. A to, pod to jsem zkazil tuhle střelu, bohužel. Ale i on to zkazil. Já jsem nevěděl, jestli mi nekouká ten weak spot poza toho tanku. Ale já jsem prostě využil toho, že mám rychlejší internet než on a zabil jsem ho prostě. Takže jo, komu se tyto video líbilo, nezapomeňte dát like, omlouvám se a kašel. Dejte mi odběr, sdílejte video, všechno můžete. Napište mi, s jakým tankem byste chtěli natočit video, pokud ho budu mít v garáži, tak zkusím s ním nahrát nějaký dobrý replay a určitě se těšte. Čau.